Žardice jako první z obcí dobrovolného svazku Severovýchod přistoupili k novému systému nakládání s odpadem. Motivační a evidenční systémy pro odpadové hospodářství. Tak zní název nového programu, který zde bude zaveden od příštího měsíce. V obecní hale u Orla s novým systémem občany seznámila starostka Blažena Galiová spolu s odpadovým hospodářem Radkem Staňkou. Jedná se o systém, který je už zaběhnutý v okolních obcích a hlavním smyslem tady tohoto zavádění tohoto systému je úspora finančních prostředků, jak občanům, tak i obci. Jaké změny to pro občany bude znamenat? Tato změna znamená to, že domů dostanou vlastně čarové kódy, kterými označí plastové pytle, které také obdrží domů. A vlastně nyní k tomu svozu odpadků, který je vlastně v liché týdny se sváží směsný komunální odpad, to jsou ty obyčejné popelnice, v sudé týdny se sváží biopopelnice, tak v ty sudé týdny budou těmto biopopelnicím dávat na ulici tříděný odpad, to jsou papír, plasty, mohou tam dávat i oleje a plechovky a to budou zaměstnanci technických služeb svážet po obci, pak je budou na sběrném dvoře odpadu načítat čarové kódy a vlastně tato váha se zanese do systému, kde pak se každý občan dozví na ten svém odpadkovém účtu, jaká je jeho úspora na poplatku. Předpokládáme, že dojde ke snížení toho množství toho směsno-komunálního odpadu, který je svážený v naší obci, protože i ty popelnice, ty obyčejné na ten směsný komunální odpad budou označeny těmi čarovými kódy. Takže my budeme vědět vlastně, kolik který občan vyvezl nebo vytřídil a pak následně vytřídil těch plastů a toho papíru. Zrůstající množství odpadu, které člověk vyprodukuje, samozřejmě nejvíce zatěžuje přírodu a také se odráží na cenách svozu odpadu a s ním spojených služeb. Proto se odborníci snaží vymyslet systém třídění odpadu co nejefektivnější, nejekologičtější a přitom finančně šetrný. Takový bude i nový systém v Žardicích. Prezentaci o něm vedl Radek Staňka, zastupitel obce Uherčice a odpadový hospodář. Podstatou systému je zohlednit občany, kteří třídí, mají málo odpadu a odlišit je od těch, kteří jich mají hodně. To znamená, občan, který má hodně odpadu, netřídí, tak je na tom tak, jak na tom je teď. A ti, kteří to budou chtít mít jinak, to znamená, budou chtít být ekologičtější, mít málo odpadu, víc třídit, budou mít slevy. Takže ten systém vychází hlavně z toho, aby to třídění bylo pohodlný a zároveň pro lidi výhodný. Protože víme z jiných obcí, že pokud to je ten systém tak nastavený, tak on přinese svoje ovoce v podobě toho, že klesne produkce směsného odpadu, což je do budoucna strategické, protože bude se zdražovat ukládka směsných netříděných odpadů, takže je dobrý jich mít co nejméně. Zapojení jednotlivců do nového systému je dobrovolné. A ten, kdo tak učiní, nemusí nadále s tříděným odpadem chodit daleko. Bude mu svezen přímo od domu. Snahou nového systému je, aby byl co nejjednodušší a přitom efektivní. Praxe bude taková, že lidé dostanou pytle, aby to bylo co nejjednodušší. Zároveň si o to slibujeme, že kontejnery nebudou přeplněný, nebude kolem nich nepořádek, takže kdo chce a může, tak ať třídí do pytlu a díky tomu získá ty slevy, protože my budeme pomocí čárových kódů přesně vědět, kdo co odevzdal a kdy. Vy jste tady zmínil i takový systém odměn, mohl byste nám trošku vysvětlit? Systém odměn. Jednak se odměňují občané za to, že třídí. Tam je nějakých 25 bodů. Pak se odměňují občané, kteří toho mají málo. To znamená, tam se sleduje, kolik je popelnic a pytlů s tříděným odpadem, jaká je úroveň třídění a kolik toho je. Jestli skutečně ten občan, když nám uvede do odpadového dotazníku, že snižuje produkci odpadu, tak se podle té produkce skutečně posuzuje, jestli to taky je i pravda. Takže ano, zohledňujeme, jestli občan třídí, jestli snižuje produkci odpadu, jestli toho má málo a zároveň jak třídí. To znamená, jestli ty pytle jsou efektivně vytížený, plný, tak aby ten svoz dával smysl. Po skončení prezentace následovala diskuze s občany, při které padlo mnoho podnětných otázek. Všechny potřebné informace také naleznete na webových stránkách www.mojeodpadky.cz.